Zdar, jsem David Prát, jsem z Přepych, tady v Opočně, v Lomu, se připravuju na zápas na Wamberg Fight Night 4.6. Rozhodl jsem se zápasit, protože je to pro mě výzva, chtěl jsem rozhodně se sebou začít něco dělat, protože od mládí jsem sportovec, sice fotbalista, ale na vyšší úrovni, takže jsem se vždycky udržoval v kondici a poslední dobou to bylo hodně špatný. A jsem hodně línej člověk, ještě línější, co mám tady to, tak jsem ještě línější člověk. A říkal jsem si, že nic mě nerozhoupe tak, jako dostat ten zápas, protože nikdo nechce dostat do držky a to tě donutí pak se pořádně připravit, že jo. Moje příprava probíhá vlastně tak, mám tři měsíce, první měsíc, dostat se do kondice, získat zpátky, co jsem měl kdysi. Druhý měsíc určitě zapojím nějaký sparingy, což už mám domluvenou spolupráci s dobruským Jackem Švecem a něco i po Hradci, takže od dubna mě vlastně začnou pořádný sparingy. A jinak úterky, čtvrtky klasicky držím se v New Start fitness do Bruška v kondici a s Pepou Machačem tam pracujeme na tom, aby tohle bylo co největší a nejlepší. Čau Tomáši, mně se doneslo, že jdeš do zápasu se mnou, protože budeš mít jasnou výhru, ale neboj se, rozhodně ti to zadarmo nenechám a budu trénovat a bude to tvrdý a pořádně se na to taky připrav. Tak ahoj, jmenuji se David Šponár, připravuji se na Wamberg Fight Night, trénuji pod klubem Rychnov nad Kněžnou, pod trenérem Filipem Bendou. Jako MMA zápasník se na nic nezaměřuju, snažím se trénovat komplexně, tak já soupeři nic nevzkazuju, jen že si to bude užít. Tak, jmenuji se Adam Rychlý, jsem rodák z Dobrýho, je mi 21 let a trénuji ve Fight Gymu Rychnov nad Kněžnou. A soupeři vysvětlím všechno až na místě, jo, uvidíme, kdo je lepší. Jmenuji se Lukáš Půčík, je mi 32 let, momentálně pocházím z Opočna, jinak jsem rodilej Rychnovák. Trénuji tady ve Fight Gymu v Rychnově nad Kněžnou pod vedením Filipa Bendy. Zápasit bych chtěl v 84. Jmenuji se Nosal Kristián, jsem ze Solnice a trénuji s Filipem Bendou v Rychnově nad Kněžnou ve Fight Gymu. Trénuji víceméně skoro každý den a pohleduji se za komplexního zápasníka. A doufám, že soupeř bude dobře připravený, protože já budu. Jmenuji se Vitalij Naumenko, jsem Ukrajinec, bydlu v Rychnově nad Kněžnou, trénuji ve Fight Gymu Rychnově nad Kněžnou u Filipa Bendy. Těším na zápas, jdeme na to. Jmenuji se Lukáš Slavík, je mi 19 let, trénuji v Rychnově nad Kněžnou ve Fight Gymu pod vedením Filipa Bendy. Trénuji třikrát týdně a připravuji se komplexně. Tak můj vzkaz pro soupeře je, že doufám, že uděláme pěkný zápas. Já se jmenuji Pavel Šafář, je mě 35 let. Aktuálně bydlím tady v Rychnově nad Kněžnou, kousek od gymu. Fight Gymu pod Filipem Bendou. Trénuji zhruba 5 let. A když si zápas přenese na zem, tak se s tím tak nějak poradíme, ale byl bych radši, kdyby se soupeř trošku osmělil a potrefovali bychom se postoji. Soupeřovi asi nechci nic jiného zkazovat, budu jenom rád, když oba uděláme váhu a vidíme se v červnu. Thank you.
Takže ahoj, já jsem Radek Usil, je mi 26 let, zápasím MMA, trénuji v týništi pod Romanem Kobrovaňským, legendou českých sportů, ve spolupráci s Butlakem Hradec Králové a těším se na vás v Lambertu. Příprava trénu, snažím se trénovat 5x a 6x týdně, zaměřujeme se hodně na zem, ale trénujeme komplexně samozřejmě fyzičku, postoj, všechno. Jak zápas bude probíhat? Já bych to osobně nejraději ukončil rád na nějakou pěknou techniku, můj oblíbený triangle třeba. Co bych zkázal soupeři? Soupeři asi nic, těším se na zápas. Doufám, že uděláme pěkný zápas, aby se divákům líbil. A jinak určitě jsme oba dva normální kluci, co se jen za zápasit. Já se domluvím, že se snažím.